Ahoj dámy a pánové, já jsem Evers a chtěl bych vás přivítat u dnešního nového videa. V dnešním videu se podíváme na nastavení tablist editu. Jinak se omlouvám za můj hlas, protože jsem trošku nastydlý, ale chtěl jsem pro vás natočit tohle video, protože již delší dobu nic nevyšlo. Tak jo, jdeme se na to podívat. Je to velice jednoduché, jinak tablist edit defaultně, když ho přidáte, nastavení vypadá takhle. Jo? Pardon. A my se dneska podíváme na to, jak se teda všechno nastavit. Takže jdeme na stránku, protože všechno budeme dělat v HTML, nebo prostě v souborech toho programu. A takže si tady rozjedeme soubory a najdeme si tady tablist edit. Mám ho tady, rozklikneme si ho a jdeme upravovat. Jinak tento plugin chtěl poradit jeden hráč z Discordu. Jinak pokud nejste na Discordu, tak se tam přidejte a můžeme si spolu i zahrát. Tak jo, jdeme na to, rozklikneme to. A, pardon. Jak vidíte, tak tady máte jakoby hlavičku, což hlavička je celý tady to. Abych byl přesnější, tak vám to ukážu i tady. Tady to forum, donate, teamspeak a to velké tablist edit. Pokud to budete chtít změnit, tak třeba dejme tomu, že váš server se bude jmenovat třeba, já nevím, Game Healer, třeba, jo? A teďka vidíte, že tady prostě budete pouze dopisovat, takže semka dáte L a semka opět dopíšete Ame Healer, jo? A takhle to všude budete přepisovat. To samé, chcete tady forum, dáte si semka vaší stránku, chcete tady nějaký obchod, opět, přeměníte si to, přepíšete si to, váš TeamSpeak, cokoliv. A to už je prostě na vás, musíte si to sami celé předělat podle vás. Teďka to tady nebudu před vámi upravovat, pouze aspoň teďka víte, co a jak, co se tady mění. Měníte teda jenom tady to místo toho tablist editu, vždycky ty písmenka si přeměníte na svoje a pak si tady můžete změnit tady ty buď forum, store anebo TeamSpeak. Další, tady to je header interval, jakoby po jakých intervalech se to střídá, já vám to ukážu, je to nastavený na 10, takže jak můžete si povšimnout, tak nahoře ten tablist jede po 10. Jo, myslím, že to je v nějakých setinách, nejsem si úplně jistý, protože to úplně nejsou vteřiny. Ale nechte si tady 10, to je takový ideální. Jo, potom tady máme footer, což je jakoby ten střed, jo. Že můžeme se na to i podívat. Počkat. Jo, to je vlastně tohle. Že to vám ukazuje tady ty hráče úplně dole. Což znamená, že my máme více hráčů, my máme, já nevím, tady na tom serveru mám nastavených asi 100 000 nebo tak nějak, takže si tady nastavíte třeba 10 000. Jo, já jenom tady něco málo poupravím, abyste viděli, že to pak prostě funguje, takže tady aspoň dodělám ty nuly a ukážu vám, že to fakt funguje a všechno se to hezky proměňuje. Tak, ale nesmíte vynechat ani jedno, jo? Pokud budete tady v tom cokoliv měnit, tak musíte ve všech těch řádkách, anebo si to můžete všechno smazat a nechat si tam pouze statickou část, která se nebude měnit, jo? O ničem jiném to není. Tady to je zase interval tohodle a use display name. To je jakože vám to tam promítne jméno, které máte v tom v chatu. Což si myslím, že pokud to dáme, tak by to mělo dělat chybu, ale nevím, nejsem si tím úplně jistý. To, neskoušel jsem to úplně do detailů. Tady máte majitelské jméno, takže semka si dáte váš nick a tady máte vzhled toho, jak to bude vypadat. Já teda preferuju spíš to, když ta hodnost je před nickem, než za nickem, takže je to jednoduchý a můžete si to úplně obyčejně předělat, že tohleto si přesunete před to a tohleto si dáte za to, jo. A tady máte defaultní skupinu member, což znamená, že ona defaultní skupinu to vybere podle permission X a musíte si tam zadat tu vaší defaultní skupinu podle permission X a podle toho vám to potom bude přiřazovat tuhletu hodnost do tablist editu.
Jo, tohoto si, tohoto, toho OPčko, no, já teda moc OPček na serveru nemám a spíš si myslím, že to je zbytečné, aby to bylo vidět, protože na co hráči uvidí, že třeba ten hráč má OP, že jo. To je taky už zbytečný. Jo, tady máte prostě, jak to vypadá ten vzhled, opět je to za tím jménem, ale já to teďka předělávat nebudu, pokud to budete chtít předělávat, tak prostě uděláte jenom tohle, že si tohle čapnete, tak, a dáte si to semka na začátek, tohle to budete moc smazat, a teďka si můžete mezi to, hlavně nezapomeňte na jednu věc, a to je prostě dodržet ten pořádek mezi tím, jo, že takhle table Q7, to je, no, takže takhle, jo, musíte mít nějaký ten pořádek, jestli chcete mít prostě tohleto před jménem, tak to prostě šoupnete celý na začátek a pak tady tu svorku, nebo to lomítko, to není lomítko, ale je to prostě tohle a je to prostě čára, tak to musíte dát takhle a pak máte zase procento a player, jinak vám to neukáže. Jinak pokud byste tam chtěli mít i další věci, tak to necháte furt tady v těch uvozovkách, jo, musí to být tady v těch uvozovkách. Když byste tam chtěli mít třeba ještě něco jiného, tak to je jednoduchý a uděláte tam ještě takhle hranatou závorku, musí to být v hranatý závorce, jinak by vám to nefungovalo, a pak dáte procento a dáte třeba deaths, jo, a dáte třeba takhle smrti a ukončíte závorku. A teďka vám to začne brát i tohle a budete tam mít ještě smrti, ale já to tam nechci. Já chci pouze takhle jenom ukázat, jak to funguje. Pak tady máte member, jak to u nich začíná, takže já si myslím, že heal tam je úplně zbytečný, protože vám to zbytečně bude zabírat velkou část toho tablist editu. A takže to necháte takhle. Pak tady máte nějakou zprávu. Jo, name animation, to je prostě čas, který se animuje tady mezi tím, ale to asi neupravujte, nechte to tak, jak to tam je, pokud chcete mít víc barev, tak to nechte tak, jak to je. A tady, když někdo nemá permise a zkouší to nastavovat, tak tohle to je věc, kterou mu to napíše. Takže tam napište třeba, můžete tam napsat třeba, já nevím, k tomuto kroku nemáš právo, třeba, jo, dáme uložit a teďka zkusíme dát reload, ale já nevím, jestli se to takhle načte, takže vyzkoušíme a uvidíme, jestli to se to načte, když tak budu muset dát serverový restart, ale to nevím, uvidíme, tak jo, čekáme na reload a poté se nám zobrazí, zda je všechno nastavené správně. Jinak se omlouvám, jsem fakt nastydnutý, mám brutální rýmu a úplně na takový mandle, takže sotva mluvím. Ale řekl jsem si, že prostě pro vás to video udělám. Tak jo, jdem se na to kouknout a uvidíte, už se nám to změnilo. A máme to... Tak, máme to pro 10 000 hráčů, tablist, a teďka tam proběhlo game... No prostě jste to viděli, proběhlo tam ten náš název toho a vidíte, že za nickem nám bliká majitel. Když byste to fakt chtěli jakoby prohodit, tak to jenom protočíte a je to. Takže myslím si, že tablist edit je velice jednoduchý, pokud vám to pomohlo, nebo pokud byste náhodou potřebovali s tím nějak ještě poradit, tak neváhejte a přidejte se na můj Discord, rád vám s tím pomohu. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.